Stoupni si! Ne, si zlevo stoupni! Ty vole, kopita! A dneska jdeš na Facebook! No opovaž se! Teď! A obe jsou malý! Dej mám mě! Ne, já nechci už moc vysoký. Já ani no, už vysoký. Ne to, jenom si je vyzkouším, ale nemůžu. Co ti? Já jde druhou. Ty tam dáš nohy v kolašku. Jo. Ty, ta jsem hodně přibrala, ale jsou vysoký ty vole. Ty máš široký toto, Andrejo. Já musím jít do toho okamžitě. Vrdi se. Kolašku dáš tam nohu. Tyk, aaa. Já mám to nohu chodit. Hokejky. Ara. Ty vole. Mám, kam na to chodíš? Jde k šiňáčku. To já musím zubnout. Mě zkoustly i nohy. No, veš, veš. Na mě jsou dobrý, jsou veš. Ale přes ponožky, on dokonce natáhl. A já bez ponožek. No, činger, činger. Já. Chceš zničit? Co? Chceš zničit? Neposer se. Jaj! Mám to kladit na ten šej. A to je hubenější, ne v tom? Jo, ty tam nějaká vysoká, ty vole. O půl metru. Ty vole, to je o 20 čísel nahoru. O půl metru, jo. Kam jdeš? Kde to dělá ten blud papte? Kam jdeš? Dík, Andrejo. Ty vole. Je, no fina, ty vypadni. Zničíš je. Ty je zničíš, že ty tam chodíš úplně křivě. Že mě jsou malý, já tam musím za celou tu noc. Ty máš široký nart, to vidíš. A my jsme tak vysoký, no, už tak ten, jak ty fialový stoupí. Ještě, a kačeně to ukáž.